Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play z hry Minecraft. Dneska je to tuším díl číslo 403 a jak jste si mohli všimnout, vychází ve středu, protože u toho nedělního dílu jste dali neskutečnou raketu lajku, takže mega moc děkuji. takže dneska vychází díl a vyjde i v neděli samozřejmě. A jak určitě z názvu a náhledu tady to videa poznáte, tak se dneska po doby době budeme věnovat zo. Já jsem ještě přemýšlel, že bych se tady mrknul ještě na vesničany, ale vzhledem k tomu, že si tam někdo stěžoval, že pět dílů tady dělám vesničany a hrozně to jako obtěžovalo, tak jsem si řekl, že dneska vesničený dělat nebudem, i když mi teda přijou mega zajímavý. Hlavně ty obchody mě jako baví, tady toho teda ne, ale třeba tady toho ten obchod je fakt jako dobrý. E, co jsem vám zapomněl ukázat je to, že na jednom z livestreamů jsem takhle stavil tady tu farmu takovou dodatkou právě na ty obchody a když už tady se bavíme o těch obchodech, tak já bych to chtěl ještě trošku vylepšit a to znamená, že dneska budu streamovat, takže dneska někdy k večeru, možná hned tady po skončení tady toho let's play, se můžete podívat na Facebook, určitě ho najdete dole v popisku videa a tam začne někdy v dohledný době po skončení tady toho videa stream, protože potřebujeme s těma obchodama trošku hnout, ale to není to, co budeme dneska dělat. Dneska totiž budeme dělat úplně jinou věc, protože, jak je poznáte, jak jsem říkal, tak se dneska budeme věnovat liškám. Já bych chtěl nějaký lišky přivést tady k sobě. Sweetberry pravděpodobně nebudeme potřebovat, ale co budeme potřebovat je tohle. Chtěl bych si potom případně, vezmu si možná i tady nějaký name tagy, chtěl bych si případně možná si tady ještě takhle pojmenovat. oni teda by se neměli despawnout jo, ale nějaký pojmenujeme Lišči, lištička, lištička, lištička a to stačí. Tolik jich asi nepotřebujeme úplně, stačí nám dva nebo vezmu tři, tři lištičky, jo, kdyby náhodou. Lištič, počkej, můžu lištička, lištička. Lištička, no dobře, tak jo, máme tady lištičku, tak tři nevím, nám stačí, Nějakej, nějaký lano taky. Uh, já bych je chtěl sem dovíst, protože bych si chtěl za prvý udělat farmu, na, ježiš, proč si tam dám tady to, na ty sweet berries a za druhý, že je chci mít do svého do svý zoo. Takže já je přivedu, vypustíme do zoo, potom jim někdy tam uděláme ten nějaký ten jejich výběh, který dneska pravděpodobně dělat nebudem, ale bude to tak, že tady, tady vlastně takhle, možná tady to celý, to ještě promyslím, ale spíš to bude takhle tady, tady takhle oddělený, že tady takhle, jak teď jdu po leně, tak tady bude další jako plůtek a tady bude biom, který bude jako zalesněný. A tady bude právě ty lišky a možná i psy, respektive vlci, což znamená, že tady bude taková ta zvěř, která je v tady té lokalitě. Případně uděláme ten tenhle celý tady, a v jednom výběhu budou lišky a v druhém výběhu budou, uh, budou vlci. To ještě promyslím, ale každopádně já bych teďkon chtěl teda zaletět na nějaký místo, který bude vhodný. Myslím si, že jídla mám snad dost, když možná si ještě po nějaký skočím pro jistotu. A... Pak se vrhneme někam. Já najdu nějakou lokaci, kde by to mohlo být. Doufejme, že se mi to povede rychle. Případně si dáme nějaký krátký time ať se někam dostaneme. Přemýšlím, že doběhnu k tomu, k naší farmě na, na ty, na čarodějky, protože si myslím, že tam by něco mohlo být, anebo případně do ledové farmy, ještě to promyslím, respektive teď hned to musím promyslet, tak půjdeme do ledové farmy třeba, ale teď se ještě smíjá, tak já se půjdu vyspat, OK, uh, pojďme na ten time lapse, to nezdržu, jdeme najít nějaký dobrý spot a tam musíme najít lišky, doví se sem zpátky, tady je nechat, nějak je tady trošku jako pomnožit nebo tak, možná začneme stavit i ten výběh, možná to v příštím díle doděláme, možná to uděláme v dnešním, ale nebudu to vakecávat, jdem na to. Já si myslím, že tady už to můžu spustit normálně, nebo respektive ukončit timeless, protože jak jste si mohli všimnout, tak když vám tam zaletím ještě rychle, tak tady je naše farma na čarodejnice, nevím jestli ji znáte, když tak si najdete ten díl. Tamhle máme portál a já jsem si tak trošku vybavoval, že když poletím tady rovně, že by tady mohl být ten biom, kterým, nebo ve kterém by mohly být ty lišky. Já teda doufám, že to je tady ten, že tady v tom mohou být, nebo že tady v tom můžou být. Všiml jsem si, že tady jsou i lamy. Což je docela dobrý, protože ty lamy se nám 100% do zoo hodí, ty budeme muset přitáhnout taky, takže víme, že u čarodejnic máme minimálně takhle jako poměrně slušný množství lam. A teď já bych potřeboval, tyjo, tady je hrozně těch lam. Támhle hnědý, tamhle ty světlý, prasata tady jsou nějaký, ale i tady nějaký světlý takovýhle lamy, wow, těch je tady mega hodně. Ale já bych každopádně potřeboval spíš najít teď ty, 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 ty klasické lišky, možná, že budou tamhle. Zkusíme se tam takhle zaletět podívat. Ono, já jsem zkoušel ještě na začátku, to jste si možná všimli v tom timelapsu, hledat ty lišky klasicky v tom mým standardním jako biome, ale pak jsem si uvědomil, že asi v tom starém jako se nemůžou spawnovat, právě proto, že tam třeba nebudou ty sweet berries, no. Já si myslím, že oni prostě jsou v tom biomu, kde jsou právě ty sweet berries, což si myslím, že by mohl být tady ten. Ale upřímně, upřímně se musím přiznat, že jsem to neskoumal, ne protože by byl... Oh yes. Ne proto, jo, ne proto, že by byl jiný, jsme správně, ale protože prostě jsem si věřil a očivně jsem si věřil jako správně. Takže tady máme nějaký, abyste k ním došli, tak se samozřejmě musíte plížit, jo. Což je jedna z takových jako hlavních, těch. jakmile se plížíte, tak se k ním dostanete. Můžete i tady se skočit blok a to by je nemělo vyplašit. Když pořád držíte shift, pořád shift klikujete, tak by to mělo být a Já potřebuji aspoň tři. Tady jsem nějaký viděl. Teď bych je neměl teda vyrušit. Já doufám, že když je takhle zaháknu, že to půjde, jednu potřebu a potřebu i tu druhou ideálně. Tu maličkou. Pojď. Pojď, ona ta maličká půjde za tou velikou, ne? Yes. Hele, máme tady dvě, jo, nevím, jestli to úplně je jako vhodný. Přivést dvě. Někde jsem tady viděl podle mě ještě jednu. Tady ty bych mohl teď držet a oni by by neměli úplně utíkat, jo. Myslím si, že ani nemusím ochočit, což je docela dobrý. A potřeboval bych tady, podle mě jsem viděl tři, anebo jsem retard a pletu si to. Sem radši nepůjdu, ale možná ty tři by se mi jako líbily. Tady ty mají dokonce něco v puse, což jako asi nevadí. Pojmenovávat ještě nebudu, kdyby náhodou. Přece jenom tady jeden prostě jedna lištička, tady nejm tak mě stojí uh, jeden emerald, takže to je fakt hodně. A jeden emerald získám za jeden, za jeden ten, za jeden víc, takže je to fakt drahý, ale Možná bych je mohl pojmenovat, tím myslím, ale počkejte, Oh, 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 oh. Hele já bych se na to vyprdl, oh, oh, co tady dělá vesničan? Můžete mi někdo říct co tady sakra dělá vesničan? Co tady děláš kámo? Kde ses tu vzal, to si děláš tady uprostřed lesa, počkej To jdeme, moment, to jdeme prozkoumat, tady někde bude vesnice podle mě ale myslím si, že cestou zpátky, nebo zpátky cesta je tady tím směrem. Já se tady ještě porozlínu, že bychom třeba našli ještě aspoň jednu tu lišku. Protože by se mi to líbilo, kdybychom našli ještě jednu, ale ten vesničan je tady dost divný, teda, upřímně, dost divný. Ale asi se na to vyprdnu. Asi se na to vyprdnu. E, uh, mám to ještě kousek tady, já trošku se bojím jako běžet s nima rychle, abych je nestratil, aby oni za mnou stihli jako skákat, ale očividně vesnici tady nevidím, nevidím tady ani jinou lišku, takže já je zkusím teď on dovíš zpátky. Uvidíme, jak moc dobře se mi to povede. Tady ta se snaží někam utíkat, nevím kam. Příliš nevím, proč takhle se jako ode mě utíká pryč, když tady má svoji mámu, za kterou by se ona měla snažit běžet, ale to nevadí. Já prostě půjdu takhle tudy. Budu se snažit neproplejtat takhle mezi stromama. Pojď. Ty brdě, uvidíme. Uvidíme, jak se mi to povede. No, snad jo. Trošku mi teda znervozňuje, že máme jenom dvě. A já jsem maličko doufal, že budeme mít tři, protože když bychom měli tři, tak bych byl klidnější, že když mi jedna prostě chcípne, takže jsem pořád jako ready. A takhle z těch dvou to prostě obě dvě musím jako dovést domů. Což mě krapec znervozňuje, ale zatím to vypadá, že se to daří, že oni ho jako poměrně svižně. Tak doufejme, že si to udrží, tady tu hopsavou náladu že se mi neodháknou, neuzdrhnou a já nevím co všechno, takže držte palce, tady ty, doufám, že se mi neodháknou ani tady v té vodě, to se možná odháknou, uvidíme jak umí plavat, plavat očividně asi umí, dobrý, tak tohle vypadá dobře, no myslím si, že jsou poměrně obratný, teď jde o to, aby tady na, mě nějaký hajzlák nezaútočil. tak po... ježíš, on po nich tamhle ten borec, on je nemá asi rád ten pes, očividně je nemá, oh, tady ten taky, tak kámo, tak to vůbec. Moje lišky necháš na pokoji. To ti říkám, kamaráde, to nevím, jestli je tou nocí, nebo co se děje. Ale vůbec se mi nelíbí, co tady jsem viděl, že ty psi po nich na mé půdou. Kámo, a tady jich je těch psů. Tak pojďte, hoši. To se nedá nic dělat, moje lišky těm nesmíte ublížit. Ne, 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 hoši. Hele, omlouvám se, ale moje lišky ty necháte na pokoji. To jsou prostě kon mega důležitý stvoření. Hele, tamhle ten vodkač, až teď se změní, teď se zblázní. Tak buď je to kvůli těm, no očividně to, buď je to kvůli mě, anebo je to kvůli těm liškám teda, ale zatím je docela poměrně slušně bráním. Tyjo, to jsem nečekal tohle. Že teda po mně půjdou takhle, hele, tady už jsme u těch chlam, což je dobrý. Tady už nejsou žádný moc jako to. Moc problémy, nevidím tady nikde jako nějakýho vlka. zbyslí, takže vypadá to, že máme trošku, hej, tamhle těch chlam, je to možný. To je hůst, oh! Ty vej, creeper. tak tohle bylo drsný, ten už málem bouchnul, ty krásné holky, vůbec se mi tady nelíbí, pojďte rychle pryč, pojďte rychle pryč, zabíráme trošku, jo. Já tady mám někdy u sebe postel, což možná bude rozumný, což možná bude rozumný, jenže já když se tady vyspím, počkej, může tady někde přidělat? Třeba ke stromu tady, můžu vás tady přivázat ke stromu, nemůže vás tady přivázat ke stromu, ne, musíme doběhnout, to zvládnem, tohle zvládnem, tamhle borce prostě dáme, hele, ten po sice půjde, ale to nevadí, holky, hlavně pojďte za mnou, Hlavně pojďte za mnou, tady frér sice do mě bude takhle chvíli hitovat, ale to nevadí, já jsem docela drsnej. Nevodhákla se mi tady jedna, pojď. Takže půjdeme normálně dál. Tamhle máme už nějakou osvětlenou část naší, což je dobrý. Což je dobrý, tamhle máme creepera, toho radši sundám. Toho radši sejmu jako takhle hned preventivně, protože se vsadím, že po mně půjde. Holky, nechoďte k němu. Bude drsnej, tak jdeme dál. Ouky, A tady už to máme. Drobátko osvětlený, což je dobrý. Ty, tady se mi teda nechce ale se skákat takhle dolů. Možná tudy půjdeme, co? Co zvládnete? Není tady někde něco, co by vás jako hitlo, ne? Ne, ne, parádička. A tady už máme bezpečí Jo, creeper, dobrý, dobrý. V pohodě, v pohodě, creeper, creeper máme pod kontrolou. Tak jo, super. Uh, myslím si, že z poloviny máme vyhráno, že jsme je vůbec dovedli sem. Protože tady už máme relativně bezpečí, ty se já jsem si myslel, jak to budu prostřihávat, ale bylo to tak mega zajímavý, že možná nebyl střih ani jeden, hlavně nespadněte tady někam dolů. Prosím vás, děvčata, a jdeme dál, jo? OK, až tady ty všechny vymlátíme, borce, což se nám snad povede někdy, doufejme, tak bychom měli být trošku víc v klidu. Tak počkej, tady borce, ještě hlavně do nich nesekni, kámo. Tak běž pryč. Oni mi jenom zapálili. Ty hlavně je netrev Kámo, tady je ten malý hajzlák. Ty docela mi to tady začíná, dát... Počkej, zabij ho. Tak pojďte. Ale pořád žijou. Moje lišky pořád žijou, což je fajn, což je skvělé. Já tady to. ve tady je další, ten. No, dobrý, super. Tak tady. Ne! Ne, tu lišku nezabijej. Kámo, jsou pryč. Dobrý. Pojďme dovnitř, ty krásné holky. Pojďme dovnitř tady. Snad ty tam nikam neutečou. Pojďte sem. Šup. Tak. O, oh, jsem, yes, oh yes, ne, neutíkejte mi, neutíkejte mi, neutíkejte mi, neutíkejte mi, neutíkejte mi ne, ne, já jsem, já jsem hodnej, hodnej, hodnej Pedro, strida, hodnej strida Pedro. Hodnej strida Pedro, vůbec se mě nemusíte bát. Vůbec se mě nemusíte bát. Yes, mám je. Tak, ty kráso. Uh, lidi musí říct, že teď jsem měl mega, pojď sem, pojď sem. Je ty druhá malá. Ta se, jo, ja, dobrý. Pojďte tady, Pojďte tady, pojďte pryč. Pojďte pryč, tak tady už je trošku klídeček. Nevím, co mají teď za problém, že z nich hru ty partikly, radši to nebudu řešit. Ale myslím si, že tady už je to paradoxně jako jednoduchý. Jakože tady, když už půjdu jako ležit v pohodě, takže bychom měli dojít. Takže já si myslím, že to nomé střihnem. Já si myslím, že to nomé střihnem. Já si nomé věřím, oni totiž jdou přímo za a oni jako nepadají dolů tady to už si je pohlídám, aby vyskákali a střihnu to, až budu doma. Věřím tomu, že to zvládnu. Pokud ne, tak samozřejmě vám to ukážu, ale uh, věřím si. Tak já si myslím, že jsem z nejhoršího venku už. Sice jsem ztratil, nevím, jak jsem to dokázal, ale i z Bílí Delana, což znamená, jakmile teď ho ztratím, tak jsem pěkně v hajzlu. Jednou mi ta liška spadla na takový ten lávový blok, ale to bylo taky docela v pohodě. Ty se doufám, že nechcípnu tady. A ještě se mi stalo teda to, že vyrostla ta malinká no, do té doby, ale to si myslím, že zase tak jako nevadí. To prostě stejně my je tam budeme ještě množit. Možná jsem mi býval měl namnožit už teď, a kdybych měl tady o jedno to lano víc, takže bych to měl jako bezpečnější. Že bych rovnou nesl tři, ale teď už to nebudu řešit. Já si myslím, že z toho nejhoršího jsem venku. Že tady už by jako nemělo být nic moc nebezpečného. Tady už máme připravenou takhle cestu, ty vedou, tady nespadnou. Ty kráso, Pedro, ty kráso, no, no, ale jo, myslím si, že tady už je dovedem, že tady už by to mělo být relativně mě bezpečný, tak snad se mi to povede. A tady už je to pěkně v pohodě. Tady už snad přežijou a nic se jim nestane. Trlalala. Ještě musíme zabezpečit teda rozhodně ten jejich výběh, nemůžeme ho nechat tak, jak je. Přemýšlel jsem nad tím, jestli ten dnešní díl nebude moc krátký, jo. Já sice nahrávám už přes 40 minut, ale ono, vy to budete mít hodně krátký, takže možná začneme ještě dělat trošku na tom, na tom výběhu, aspoň maličko. Minimálně ho zabezpečíme, minimálně ho nějak jako trošku připravíme a třeba ten design budeme potom dělat v neděli, nebo případně dejte vědět, jestli Jestli byste třeba chtěli uh, udělat nějakou farmu. Já bych chtěl postavit 100% nějakou upgradeovanou gold farmu, ale říkám si, jestli nepočkat na 1.16. Jestli by to nestálo za to, i když se dělají farmy, i které jsou jako uh, na 1.16. už připravený, ale dejte klidně vědět do komentářů, co bychom mohli dělat. Tím neříkám, že dnešní díl končí, ale jenom, že uh, kdybyste měli nějaký nápad, tak dejte vědět. Tak to jsem úplně nechtěl, tohle. Jo, dobrý, OK. Tamhle máme to vodítko, což je fajn. To vodítko chci. Doufám, že ji nevyplaším. Chňapnu jí šup a mám jí. Tak pojď, ale ona se mě nebojí. Je to možné, že se mě nebojí, že jsi... to je divný. Hele, a ona nese vůbec ten ten. Tu loďku. To je krásno, no. Holka, ale to je moje loďka, to nevím, jak se tebe dostanu teďkon. Možná, když jí dám něco nažrat, že to vyplivne. To uvidíme, každopádně já potřebuju teď mohla mě dovíst. Ale divím se teda, že tam seděla. A že to, to je hodně divný. Možná, že to bylo to mládě, jak vyrostlo, takže prostě to mládě je nějaký to. Protože musím říct, že i to mládě za mnou šlo, to mi dejte vědět, když tak do komentářů, ale já jsem si myslel, že ty lišky vždycky utíkají teda. Pokud uh, neuděláte nový mládě a to mládě na vás jakoby bude zvyklý a myslím si, že před, ním no, že před váma nebude utíkat, tak. Můžeš vylíst sem, tak super. Tak teď jsem pro A já bych potřeboval ty dvě lana, jestli jste je tady někde nedropli, protože jestli je dropli, tak já jsem teď v a oni se mě strašně leknou tady. Mám je, mám v obě dvě, tady máme jednu tu lišku, tady máme druhou, pojď, teď mi utíká, teď mi utíká jak blázen, a ta druhá taky, to si děláš s já tě potřebuji chytit. Mám tě, tak pojď. Hele, utíkáš dobrým směrem, ale první potřebujeme tamhle pro Segru nebo pro Bráchu, nebo jak se jmenuje. A ta je tamhle, takže já k ní půjdu teď pěkně. Hele, ta čeká. Ne, taky utíká, ne, tak se mi to zdálo tak ona mě jenom neviděla. Ty krása, dobrý, tak se mi to jenom zdálo, takže problém vyřešený. No hele, holka, teď tady nepotřebuji, abys mi utíkala tady upřímně, já potřebuji teďko, abys tady držela. Prostě problém, pojď sem liško, lištičko, no liško, lištičko, no vůbec se neutíč, má tady Pedra, pojď sem. Hele, neutíkej mi. Ty veži, jí chytnu. Pojď sem, Pedro, celou dobu shift klikuje. Úplně celou dobu, hele, podívej, Šup a mám tě. <laughs> Krásná práce, dobrý večer. Tak pojďme tudy. Líbí se mi, že jeden. Tak Holky, doufám, že mi neutečete. Já vás na oplátku. Na oplátku vás nakrmím, když budete hodný. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Musím teda říct, že s těma liškama se manipuluje rozhodně líp, než s nějakýma krávama nebo prasatama. Přijde mi, že jsou nějaký takový celý jako rychlejší, že prostě skáčou, běhají rychle, když Prostě jsou takový jako v čilu, no. Já bych stoprocentně ale tady potřeboval na ně udělat nějaký takový mini výběžíček a to možná udělám někde tady rovnou, že, dobrý večer, že si tady uděláme tak trošku, jako takovou, jako trošku kopku, no, pro ně. Nebude se vám to možná líbit, jo, lidi, ale... Ono to fakt jinak asi nepůjde. Já tady potřebuju teďkon... Hele, oni tam už vlezli takhle, no tak skvělý. Já potřebuju teďkon tady trošku... Tady pojď odsaď pryč, ale jo, tam odsaď pryč. Tamhle taky, tak holky. Teď oni ze mě budou mít, doufám, že nevyskočí teda dva bloky. Pro jistotu jsem to možná mohl udělat tři, ale to nevadí, počkej. Já na je teď kliknu, tak a ona by teď měla být ze mě úplně celá podělaná. Měly by utíkat třenou. tu ta teda očividně neutíká. Což nevadí, jo, taky už utíká, dobře, ale nevyskočí. Vypadá to, že nevyskočí. A teď já je teda nakrmím. Dobrý večer, tak. Já bych mezi tím mohl, Počkej, já bych mohl vyskočit pryč. Porodili jste malý mimínečko, No na no, no, tohle mivik už se mě nebojí. Ono případně by utíkalo za těma dospělejma samozřejmě, ale jinak se mě nebojí, takže to je dobrý. A namnožíme si jich tady fakt hodně, že jich tady bude mít třeba 10. To mi přijde takový jako docela rozumný číslo. A já už s tou zoo taky trošku musím pohnout, takže uděláme to hezky takhle tak, aby, aby, možná i za nima nikdo nevlez, možná radši, aby k ním ani nikdo nevlez. Jenom tak jako pro jistotu, pro jistotu, že takhle ani nevleze nikdo jako k ním, nic jim tam nespawne, to možná bude dobrý. Že to možná udělám jako úplný zichr, že prostě tady trošku jako to, tady třeba to můžu trošku srazit, to mi jako se nic nestane. Tak tady si pro ně připravíme takový jako jenom rádoby jako výběh malý. Tak to, aby se měl klid, že se jim nemůže nic stát, ono teda by se jim nemělo nic stát, jo, ale jenom tak jako, že známe se, že jo, mohl by být nějaký problém prostě, jo, takhle, tak, tady třeba takhle vyskáču, tak dáme jim tam dolů, takhle šup a šup, aby se jim tam nemohlo nic spawnout, ani tady nahoře, tak teď si myslím, že by měly být brutálně chráněný, samozřejmě by to šlo asi udělat líp, já je tady zatím nechám, a myslím si, že jednu, věc, jednu z věcí, kterou můžeme v dnešním díle ještě udělat, je to, že tady připravíme ten výběh jako takový. Což znamená, já si tady skočím pro nějaký dřevo, respektive si tady skočím pro nějaký fence a uděláme tam prostě plot. No, se dřevem to u mě úplně není dobrý, jako, to se mi moc nelíbí, ale nedá se nic dělat. E, uděláme si tady nějaký styky a teď si myslím, že styky jdou takhle a takhle jdou ty a uděláme fence. Jo, to je 64, to je hrozně málo. To je hrozně málo, ty krásno, no, budeme mít trošku... Bude mít s tím trošku problém, teda, upřímně s tím e, udělat ten plot, respektive musíme trošku natěžit nějaký, nebo získat e, nějaký dřeva, protože s těma dřevama to u mě není jako válný, očividně, takto a takto, to by možná mělo stačit, jakože tohle bude stačit asi určitě, takže nějaký torčky mám, nějaký fence mám, takže se tam jdeme vrátit e, já se rovnou tady vyspím teda, když vidím, že je noc a myslím si, že by bylo fajn to rozdělit rovnou na ty dva na ty dva výběhy, protože rozhodně oddělíme pravděpodobně i ty vlky a i ty uh, lišky a ty oba dva vlastně žijou ve stejném prostředí, což je poměrně zajímavý. A teď si říkám, jestli je dobrý nápad je dávat takhle vedle sebe, když jsem viděl, co ty vlci potom jako dělají. Ale to mi když tak napište do komentářů, já tady stejně, tak jako tak, musím připravit výběh. Což znamená, že já tady stejně budu muset udělat nějaký takovýhle jako práce výkopový práce, bych to nazval, abychom hezky tady mohli udělat ten výběh. A přemýšlím, že to napojíme tak, že zkusíme to tady dělat jakoby v oblok což znamená, že my tady odsaď, tam bude moc jít, ale oni ven jít moc jako nebudou, jo? že by to bylo takhle, že by to bylo vlastně takhle daný a oni by tím pádem tady vůbec jako nemohli, možná by tady bylo jako, jako uh, trošku inteligentnější to udělat takto, ale udělat to jako snížený, jo? že udělat ten jejich ten jejich výběh jako snížený, aby oni nemohli tady odsať utíc, ale my jsme je viděli jako hezky. Což mi přijde fajn to celý jako tady snížit, jo? že bych šel vlastně takhle, tady bych potom udělal takto a oni by tím pádem, jo? když bychom to tady snížili takto, tak oni by tím pádem nemohli vlastně vylízt ven, pokud to říkám dobře. No, dáme si druhý krátký timelapse možná, nebo nějaký prostřih, to ještě uvidíme, co se nám bude sem hodit líp. A zkusím to nějak vymyslet. Já si myslím, že nakonec žádný timelapse nebude potřeba, protože já už jsem tady na tý přesně úrovni, na který potřebuju být, a to je tady to. Já když tady takhle udělám podle mě ten plot, tak oni ho nemůžou přeskočit, ale já z úplně nádherně jak uvidím do toho výběhu. Což znamená, že by mi to nemělo vadit, nemělo by mi to překážet a mělo by to být takový přirozenější, respektive ten výhled by měl být lepší. S vámi dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte takhle. Ale já si myslím, že když ten výběh uděláme takhle, že to jako dává smysl, že to je takový ten trošku modernější, styl, kdy jako do toho výběhu vidíte fakt pěkně a oni nemůžou ven. Samozřejmě já to tady můžu překročit, což je trošku, což je trošku špatně, to by asi nemělo jít, ale na druhou stranu zase to bude vidět jako hezky, no. Možná by bylo fajn, kdyby ten výběh tady nebyl na tom celém bloku, ale byl trošku snížený. Třeba jako tady na tom bloku, že tady já už to nepřejdu, tak já už to nepřejdu, protože tak jen to je jako celý blok, ale přeskočím to. To je možná úplně jako ideální, ale i tak si myslím, že když to uděláme takto, že to bude jako v pohodě. Tady to už potom jenom zarovnáme, uděláme tady nějaký stromy a podobně. Ale to už bych nechal 100% na příští díl. Já ještě určitě musím zkontrolovat ještě jednou celý ten výběh, jo, protože to je hodně důležitý, abychom neměli problém. Tady to můžu určitě vlastně vyplnit. Tady se nemusím bát, že by mi to měli nějakým způsobem přeběhnout. Takto, ale tady už to musí být tak, jak to je teď, aby tady oni nemohli nějak jako přibyvat, Což znamená, já to možná tady dokonce udělám takto, aby tady oni nějakým způsobem se nemohli dostat ven. Z té tak se mi nelíbí, aby oni tady náhodou mohli přejít tady, takže to necháme klidně takto. A tak to by to mělo být úplně v pohodě. Tady by neměli nikde mít možnost jako vylíz, tady všude máme to ready. Tady klidně můžeme udělat takhle ten, uh, ten plot, to je jako v pohodě, doufám, že se mi tam jako nebagnou. Tady by to mělo být v čilu. OK, OK, tady to je určitě v klidu. Tady máme nějaký naše enchantovací nebo obchodní jako centrum, který už očividně nefunguje, takže to můžeme dát klidně pryč. A já si myslím, že to je ready. Tady je to všechno OK, tady je to všechno OK, tady. Tady by se nějakým jako nedopatřením mohlo stát něco, že tam proleze. Takže pro jistotu, jenom tady ještě přidáme takto obranu, aby to bylo v pohodě. Stejně to uděláme i tady, možná je to už jako předimenzovaný, jo, ale já mám opravdu z toho strach, aby mi ty lišky neutekly. Tady si myslím, že je to OK, ale teoreticky v klidu můžeme tu, uh, tu hradbu zvýšit ještě o jeden tady, ale myslím si, že to je fakt OK. Teď je otázka, jestli chceme, aby běhali až sem jestli chceme, aby ten výběh byl až sem, ale myslím si, že by to vlastně bylo pěkný. A možná bylo i pěkný, kdyby opravdu už tady odsaď bylo jako vidět, že tady jsou nějaký lišky, což znamená, že já bych už ten výběh tady jako dimenzoval. Tady možná bych to nechal klidně takhle vysoko, aby to vypadalo hezky. Možná tady dáme nějaký jako víc okrasný blok, aby to vypadalo jako pěkně, že tady jako nemůžou spadnout a že tady bude nějaký pohled. Možná bychom tady mohli udělat nějakou lávku nebo nějaký mostík nebo něco takového, co bude do prostředka toho výběhu. To by možná bylo taky hezký. To, když to, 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 musíme vymyslet, tohle, to bude vypadat dobře. Že bychom tady vlastně rovně měli nějakou zatočenou lávku, třeba tamhle bychom udělali nějakou skálu a měli bychom tam zase nějaký jako výhled, který by možná vypadal hezky, zase nějaký takový jako mostík nebo něco takového. A tady bych to možná normálně prostě a jednoduše prostě a jednoduše takhle jako napojil. Tady to se mi teda úplně nelíbí. Tady možná to bude muset vymyslet nějak trošku inteligentnější. ale zatím to takhle nechám. Tak to. Prostě teď vím, že ten výběh je jako zabezpečený. V příštím díle ho 100% ještě doladíme. Ale tak to, jak to je, tak mi to dává smysl, je to OK. Můžeme je tam v klidu vypustit, můžeme je tam úplně v klidu, tady to není dobrý. Můžeme je tam úplně v klidu množit, což si myslím, že je to důležitý. Tady to dáme takto. A tady ten dáme pryč, tady si troufnu říct, že by neměli utíct, doufejme. Takhle by to mělo být snad v pohodě. A tady, když to dáme takhle, tak jsme ready. Uh, to ještě upravíme, ale každopádně v příštím díle. Nicméně pro dnešní video to bude všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Máme přivedené lišky, máme připravený tak nějak výběh. Ty, já už nahrávám zase hodinu, to je masakr. Já doufám, že to video bude aspoň 20 minut dlouhý. Ale dejte vědět, co byste chtěli v neděli, ale já bych si dokončil tady lišťátka, lištičky, aby jsme je tady trošku vyběhli, chtěl bych jich tady mít víc, což znamená namnožíme vysadíme tady nějaký stromy, připravíme to tady hezky, možná to tady předělíme, uděláme nějaký velký předěl a přímo na tom předělu by mohla být ta hora, aby vlastně nějakým mostíkem třeba tamhle odsuť, takovým pěkným tady na tom místě, vlastně jste mohli přijít a pozorovat hezky ty lišky a pozorovat případně i ty... I ty vlky, to by možná bylo pěkný. Každopádně, jak jsem říkal, pro dnešní video už to bude všechno. Mega moc děkuji za zlínutí. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Mějte se fajn. Vidíme se u dalšího videa a vidíme se případně na streamu, který bude teda dneska, jak jsem říkal. Takže hned teď, jak to koukáte, tak se můžete podívat na můj Facebook, případně do hodinky, tam možná budeme začínat. Ještě nevím přesně kdy, tak se mrkněte do popisku. Díky moc ještě jednou a vidíme se v neděli nebo na streamu, nebo zítra ve videu, nebo v sobotu ve videu. Čau.